Lepka jim teda. No, že ty mečku máme rovně. Nemá furt chlastat. Co vy děláte, slečno? Neblbni, počkej, ty neblbni, klučku. Nech toho. Jirenka je herečka. Vy už nebudete jít, to se mi moc nedá. Na druhý přijedu, aby byla stíhonka. Já nemusím držet. Proč bych měla držet? Já jim všechno, akorát nemám ráda králíky. Ježišmarja, to znamená Desiree. Jsme udělali něco jiného, ne? No co jiného? Udělám, že je to první, nic jiného nedáme. To do mě druhá škola. Co? Jasné, co říkala? Nic, dobré. Počkej, ukážu. Běž tam. Běž, důle. Tam kolem té sledky, tam. No, tam, dobře. Tak ona to najde, ne? Víte, jak je to chtěl šlapovat papír? Tam si rozmysle, jde, když se toto nebo toto, česká si vezme a uvidí. Ticho, už je tady. Ne, nepušťaj to ještě. To dolů, z druhé strany. Pojď, doktore. Jirenko, už jsi tady. Už jsi? Nic, ona musí. No ještě nejít. Tak ona půjde. Jirenko. Poradě. Však tam nasává. A to otevřela trýru, doktore, otevřela trýru. Já dám znamení, pak už stává znamení muzice, budete se hrát, ano, a ty půjšťáš, ano. Jirenko, už jsi? Nic, dobré. Teď vás tak na pohřbu, tu narozeniny. Jirenko. Vypravit, pozor! Jirenko, pro tebe, narozenina. Takového ptáka byste neviděla. Neboj se. Pojďte pohodit, pojď se ho. Lidi, díváte se, to krčíko a kinožíka, to je šťastné. Australský, to je nejlepší nahlídání, žár prostě. Ale boušku, běžný apteku začne používá jako hlídat, jako ochránce máš. Ale se boušku, co si potřebuje hlídat. Blbne? Tak video, teďka je televíza, já nevím, co děcko, to. Teta, neboj teta? Vážné.
No to je